Tady můžeme zpravovat nějakým způsobem a to už vlastně teďka, jakoby na jaře. A tady je zajímavá věc, u tohle stránku ještě bych vám rád řekl, že tady takový o těch patrech úplně neplatí. Tady se stalo, že dost jeden výhon, tady vidíte, jde druhý. A to stalo u stromků, který nebyly na hnojivech a rostly pomalu. Takže tohle to byla jeden rok. A tady vidíte takový přechod. A z té větvičky rost druhý rok. A tady rost třetí rok. Takže to tam nějaký vrázčitý. A tohle to už byl jako... Tohle to měl Radim Pešek jako pěstoval, pak to pěstoval ještě jeden rok a tohle to už byl rok u mě. A vidíte, že se mu u mě nedařilo, protože byl jsem květináči, teďka 2 roky. Já nebo rok a půl, tak prostě já jsem od předchozího jara. Takže jakoby udělal 3 roky tímhle způsobem. Nebyl střihnutý, aby se rozvětvil nějak extra a nebyl hnojený. Tam ten udělá mnohem další výhon za 1 rok, třeba takovýhle, takže na dílce výhonu nezáleží. Ohledně let. Budou být takovýhle kratěučký přírůstky, to je ve špatných podmínkách. A v tom kvěťáči měl fakt špatný podmínky, že tohle je jeden jeho rok. Ale stejně tohle je jeden přírůstek s dobrým hnojivem, no dobrým prostě chemickým hnojivem, hnusným. Může být třeba 2metrovej, to je jeden rok, když si přehnojí. Viděli jste se paholcera, jako měl takový ty dlouhatánský šlahouny, který tam prostě jako se pak ohejbají k zemi a tak to jsou stromky ve škole, kde to přehnojujou strašně. Takže fakt tohle to udělal za rok. Tohle to udělal za předchozí rok a tohle to udělal ještě ve školce u Radima Peška. A teďka, já se můžu rozhodnout, protože koukám na to a vidím, že tadyhle u toho nejstaršího ty pupliny jsou takový nějaký divný. Když se nepodíváte zblízka, tak uvidíte, že nemají úplně jakože takový ten, tady mají takovou krásnou sametovou čepičku, jako se úplně s radostí rozvinou. A na tom nejstarším už jsou takový jakoby polomrtví, takový zaschlý. Takže já bych asi šel do toho, aby zůstal nějaký na tom aspoň prostředním dřevě. To znamená, že při zasypávání udělám tady hrobeček takovýhle ještě. Aby tyhle ty pupeny, nebo vykopat, prohloubit a dát spát. Na starost vytáhneme tu pauzičku. Za 10 minut starý a potom to bude zakopaný hloubit. Ne, tohle je v pohodě, ale můžeme to dát takhle. Jo, že to šmíkneme tady, v těch místech takhle. A pak se zasype až sem, ono to je skoro z úrovní terénu, vlastně ještě malinkatý hrobeček navíc. A to, co proroste tady tím, tak to už budou ty výhony, které nám zakoření. Ale zasypávat až na jaře. Zasypávat až na jaře, ano. Teď to necháme jenom ustřihnutý, tak doba stříhání je teďka ideální. Já měl být za bezmrazej den, stříhat stromky, když už se musí stříhat nebo něco takového dělat. A ještě dokud jsou ve vegetačním klidu. Takže lze to do začátku března stříhat, a už to není dobrý. Když samozřejmě koupíte stromky na jaře, už je po březnu a tak to samozřejmě ustřihněte. Ale lepší je to dát asi na podzemí. Takže vezmeme nůžky, které se mi líbí tyhle pupeny tady, které nechám. Nech mi vyrostou nový stromečky. Ostřihávám. A takhle tím to ostřihnu. Ne úplně u pupenů, protože ten pupen by jakoby mohl zaschnout i s tím koncem. Nechám takový malý špalíček nad pupenem. Jo, i tady jsem nechal. Někdo by to střihl takhle a to by ten pupen prostě jako nepřežil. Třeba úplně. Jo, takže máme tady další mazací potřebu. Takže to prostě takhle. Materiál. Si tady taky dáme to. Není stromový balzám. To není štěpařský vosk tohle? To není štěpařský vosk, to je zemní stromový balzám. Balzám na rty. Noční. Je černej. To je na černo. Tak a máme hotovo. Máme hotovo. To bude další teda proces, abych vás zkoušel, jestli to pochopili. Zasypání na jaře. Kdy? Až to narašeš. Ano, až nám tyhle pupínky narašejí, tak to zasypu celý takhle a ještě tady budeme takovýhle hrobeček. Nemusím už nic kolíčkovat nikam, prostě takhle na stojáka, tady bude takovýhle hrobeček, který pak budu až prorašej, tak budu furt přispávat, bude takováhle hromada jak mraveniště a z toho budou točit krásný takovýhle výhonky. Jo, a pak na podzim se to odhrabe a udělají se zakořenělý a tady zbydou kusy takový čípky s kořínkama, že ten porostou furt dál ty kořínky do spod. Bude tady furt mateřnice, která každý rok může vyhnat nový výhony. Jo?